nejlepší čas měla Lucie Macháňová v Ostravě 18.07. V Českém poháru 2018 nazbírala ve třech závodech 48 bodů a obsadila tak celkové 5. místo. Kašparcová zaběhla nejrychlejší čas 17.73 v Budově. Ze tří účastí získala 51 bodů a to jí vyneslo na konečné 4. místo. Klára Hulínská závod o závodu svůj čas v Českém poháru zlepšovala. Nejlépe zaběhla v Kamenci 17.51. Třetí, čtvrté, páté a druhé místo jí přinesly 60 bodů a to znamená bronzovou příčku v ročníku 2018. Nikola Polová předvedla nejlepší čas v Budově, kde ve své kategorii zvítězila časem 17.57. Zúčastnila se tří závodů, nazbírala 69 bodů a odnáší si druhé místo. Kateřina Vébrová startovala ve všech čtyřech závodech. Hned v Jaroměři překvapila časem 16.97. Tři vítězství a jeden bronz jí přinesly 75 bodů a celkové prvenství.